dneska poměrně suverénní vítězství. Jak jsi spokojený se svým výkonem a s vítězstvím na republikovém šampionátu? Tak ten skok se povedl až na ten dopad. Tam teda ten doskok nebyl úplně ideální. A v běhu běh byl těžký, protože ty podmínky nebyly ideální, kvůli tomu, že ten sníh byl dost takovej pískovitej a tam svítilo hodně sluníčko, takže někde to bylo mokrý. No. Ta sezóna z mezinárodního pohledu už je za tebou, tak jak se za ní ohlížíš? Tak určitě dal jsem si nějaký cíle, který se mi podařilo splnit, takže s tím jsem spokojený. Dokázal jsem zajet jeden bod na Alpen Cupu, což jsem nečekal na začátku sezóny vůbec, takže jsem spokojený. Ono se ti vlastně dařilo na domácí půdě v Harachově, tak bylo to tím, že to tady znáš? Bylo to tím, že to tady znám hodně, protože sem jezdíme vlastně skákat skoro každý týden, takže to bylo pro mě určitě jednodušší. Na čem potřebuješ zapracovat? Potřebuji zapracovat hodně na letové fázi za hranou, protože tam se hodně rozkejvu a ztrácím tam výšku a rychlost.